že čau lidi, tady Matix a hodně vám se líbilo video, kde jsme se s Honzou hrotili, tak mě napadlo, že udělám takovou kompilaci z toho, jak jsme se s Honzou hrotili. Nemusí to být jenom já s Honzou, může to být třeba Budi s Honzou, ale prostě užijte si tohle video a snad se pobavíte. A taky bych chtěl říct, i když jsem se snažil všechny sprostý slova vycenzurovat, tak nezagarantuju, že jsem vycenzuroval všechny, takže pokud se někde s rodinou nebo s někým, nedoporučuji se koukat na tohle video. Děkuju. A kuň. Bylo taky no. Jo, udělal první, druhý, třetí, dva. Tak to je pěkná píčel. No to není píčel. To na kameře, A jdeš? Ty tam jdeš. OK! Ty seš dva. Kouk na ten gol, koukej, to bude smooth, tady to. Chceš čurák? Já ne. Tam šli hezky. Navírej si trošku. Jo, dobrý, Ej, to 3, nebre. 2, 1. Dám víc, co? To prostě... A jde. Ty čurák! Tak hra. Hra? Kamo, doslova si byl blíž. A to mě má zajímat. Jo, měl by. Ale jsem se tu. Dva nebyly. To byly dva. To nebyly. Byly. To nebyly dva. Byly to fakt nebyly. Byly. To fakt nebyly. Byly to dva. To fakt nebyly. Se chva... Do brány. Však, ale to nebyly dva. No a co je? Vár Lidi, vár. Vár. No, víš co, běž tam ty, Míra. Taky vár. To už byly dva, ty močko za Ty močko za Jo. Asi si něco koupit, ne? Jo, dobrý. Musím do chrámu. Já adoptovaný, dost mám ty. Dělej! Ty máš co říkat, ty mi zaslavil. Já jsem gay. Ty jsi gay. Jako Štěpán. Hra. A ty pojď sem, nezaslavil. A ty pojď sem. Asi jo, ale... Aha, dal jsem góla, vzhledem tady. Co? Dělej. Hej, Za půlkou! Za Ruka. půlkou! Ty jsi za půlkou. Jdeš tam, prostě ruka. Jdeš tam. Ještě za půlkou můžu? Ne. Nemůžeš, jdeš tam, nemůžeš. To jak on na mě zařval, takový největší debil, tak to fakt jako to už jako přehnal, takže jako uvidíte, co jsem mu udělal, ale fakt jako už jako takhle se chovat jako někomu, kdo je jako ve fotbale lepší, jak sám on, je to prostě hrozný a hnus pluj. Jo? Kámo, doslova ty v bráně jsi, kámo. A ty máš co říkat, ty vole. Ty máš co říkat, ty vole. Ty máš co říkat, ty vole. Tak si drž hubu. Drž hubu! Už jsi zmyslel, víš, koho mi ho. Koukej. Ano, tohle je člověk, který mi říkal, že jsem Pepega.
Tohle jsem řekl i ve videu, který je vpravo nahoře teď v kartě, ale tenhle moment, jsem se na něj tak našel, že jsem to prostě do něj nahulil tak moc. Ani ne tak moc, ale prostě se bavte, jo. Fakt, kámo, jdeme. Přestaň. Jo, fakt? A to si dělá. Nevidíš, bylo to tak těžký? Jo, nebylo, ale ty jsi těžký. No ty máš to teďka těžký. Luka, Neřek si hra. No ale byla hra, protože jsi dal gól, takže jsem nerozehrál. Ale neřek si hra. Nebyl... Tam dostal, hra se říká, když dáš gól a rozehráváš to. Ne, i když uděláš tohle, tak je hra. Ne. Jo, A jdeš pro to, víš co? jo, ale ty Prosím, Miroslave, prostě tam běž ty. Ale to je spíš. neřekl si hra. Řekl jsem hra. Co? Jsi spíču. Já. Bude. Au. Honzo, a tak... No další pravda. Hra. To nebylo Dobrý, nejdeš. Dělej. Co jsi chtěl? já hraju fotbal. Tak ty máš říkat, a ty máš autismus. Třikrát ten pravej. Jo, konečně. Já jsem řekl hra. Já jsem řekl hra. Neřekl si hra. Já jsem řekl hra. Neřekl si hra. Řekl jsem hra. Já jsem neřekl hra. Tak jste pěkně úplně hru. Dobrý den, Míra v bráně. Pozerante, řekl. Ty čumáku prstivej. To měl mít. To bylo 2 cm, on měl nohy. Šubu ty vole. Já nedržím. Pojď nahraj. Trošku kámo. Ty piči, ty jdeš píču. Brečíš? A ty? Ty brečíš kvůli fotbalu, jo? No a ty taky brečíš kvůli fotbalu. Takže dobrý den, dámy a pánové, pojďte tohle se je takhle pěkný chytit. buzerant a... Dobrý, pojď takhle vedle mě. Takže jo, doufám, že jste si to video užili. Pokud chcete další videa tady s Janixem anebo Budisem, tak napište do komentářů. Držu. A jo, doufám, že jste si to užili. Čau! Komu já jsem se rozbil?